Frýdek Místek, pozdní odpoledne, prvního dne roku 1991. Už se téměř setmělo, když muž, procházející kolem areálu místní základní školy, zahlédne na otevřeném školním dvoře pohozenou dámskou kabelku. Při vzpomínce na předcházející rušnou silvestrovskou noc ho napadne, že ji někdo mohl ztratit a jde se podívat blíž. Je pohozená na zemi, vedle zábradlí, oddělujícího suterénní prostor. Když se muž nakloní a podívá dolů, vyděsí ho obnažené ženské nohy a tělo zahalené v kabátu. O pár minut později zazvoní doma telefon mladému vyšetřovateli ostravské kriminálky Luboši Valeriánovi. V té době pracoval v krajském týmu sotva 3 roky a přestože byl právě nemocný, naléhavou žádost svého tehdejšího šéfa, aby případ převzal, vyslyšel bez váhání. To byla jakási výzva, jakási hozená rukavice a v tu chvíli nemoc, nenemoc, taková nabídka se neodmítá. Ta má přítomnost byla umocněna i tím, že vlastně šlo o, jak se později prokázalo, vraždu, ke které došlo nedaleko mého bydliště. Já to okolí jsem znal, protože ve Frýdku Místku jsem se narodil, vyrůstal a žil v té době. A to všechno byly aspekty, které utvrzovaly tu mou přítomnost při vyšetřování. Už za tmy souběžně s Lubošem Valeriánem přijíždí do areálu školy i kompletní krajský výjezd a ve světle reflektorů se snaží kvůli možným stopám zajistit prostranství v blízkosti nálezu ženského těla. To prvotní ohledání, kterého se zúčastnili i soudní znalci, mám pocit, že tam byl tehdy doktor Dvořáček, potvrdilo, že skutečně v tomto případě se jedná o vraždu ve vztahu k mechanismu, který způsobil smrt té ženy. Bylo konstatováno, že žena utrpěla mnohočetná, tupá, tržně zmožněná poranění obličeje, krku, hlavy s proříznutím průdušnice. Co bylo na první pohled zjevné, byla sexuální motivace toho trestného činu. Nejenom polohou těla zemřelé, byť byla zhozena z toho náspu, a také proto částečné odhalení některých partií těla. V mrazivém podvečeru soudní lékař Igor Dvořáček objevuje další a další zranění na těle ženy. Zlomeniny, řezná a bodná poranění i oděrky a rozsáhlé modřiny svědčí o nebývale drsném útoku. Má vyhrnutý svetr přes obličej a přes něj je takhle ovázaný šál. A ten svetr je jenom takhle vyhrnutý ze předu, přes hlavu, přes obličej. No a na obličeji už jsou tržné ranky, úplně rozhmuždění sliznice. Tu zlomenina nosních kůstek, taková rozsáhlá, tržně zmožděná rána nad levým obočím a poměrně rovná rána ve střední čáře čelně temenní krajině. Takže to bylo přehrnuto takto. Tady je defekt v tom svetru. Tam je díra někde, že Igore? Ale nejhorší je, já se tady znova dívám ještě na tu ránu na tom krku. Ta je cárovitá, to mohlo být i takovým tupým, pyžlaným. I ten střep by to mohl klidně být. To nemusí být kudla tady toto. To je to pyžlané, jo, ty okraje takové laločnaté, klidně by to mohl být střep. Ale tady je defekt v tom svetru. Svetru je, no. Těžko říct. Z čeho. Jinak má dobře vyvinutou mrtvolnou stuhlost. Mrtvolné skvrny jsou na velký tlak, ale opravdu na velký tlak, při okrajích vytlačitelné. A rektální teplota v 19.15 byla 11 stupňů Celsia při okolní teplotě 5 až 6 stupňů Celsia. Já se domnívám, že smrt nastala nejméně před 24 až přibližně 36 až 48 hodinami. S nastávající nocí stále pokračuje pečlivá dokumentace školního dvora a přístupových cest. Policejní manévry přilákaly na místo množství zvědavců, které hlídky vykazují mimo areál kvůli hrozícímu poškození stop.
Podstatnou informaci už nalezl tým v pohozené dámské kabelce. Kromě osobních předmětů v ní byly i doklady a podle nich by zavražděnou mohla být asi 30-letá žena s bydlištěm nedaleko odtud. Že se skutečně jedná o ni, brzy potvrdí operativci a přinesou smutnou zprávu, že oběť je máma malých dětí. V tu chvíli se vyšetřování rozbíhá na plné obrátky mnoha směry a soudní lékař Igor Dvořáček vysvětluje, jak důležitý je opravdu každý. Ať už jsou to technici, kriminálka, ať je to soudní lékař, státní zástupce a to je hon. Já nemám jiné přirovnání k tomu, když se hledá vrah a je neznámý a je takováto oběť. Prostě jediné srovnání, které já mám, je to, jako když se jde na lov, lovit škodnu. Luboš Valerián zatím uvažuje o možných vyšetřovacích verzích. U sexuální deviace, zejména typu sadismu, se vždycky projevuje to, že pachatel je uspokojen tím utrpením oběti v okamžiku zmírání, v okamžiku toho sexuálního útoku a tak dále. A tady všechny ty aspekty tomu nasvědčovaly. Takže jeden ten směr ve vztahu k této vyšetřovací verzi byl zaměřen na sexuální devianty obecně. Druhý zásadní směr bylo zjistit, jak se dotyčná dostala, protože, jak jsem zmínil, pracovala v Ostravě. Víme, že na Silvestra skončila pracovní směnu kolem 15. hodiny, takže jsme potřebovali zjistit, jakým způsobem se nám dostala do Frýdku místu, do místa svého bydliště a kde se vlastně celou tu dobu pohybovala. Zatímco prověřování sexuálních deviantů stále probíhalo, skupina operativců, která se snažila vytrasovat cestu mladé ženy z Ostravy, uvízla na mrtvém bodě. Naposledy ji totiž viděli její kolegové na malém pracovním večírku, kde se rozloučila s tím, že odjíždí domů do Frýdku Místku. Dál její stopa mizí. Tým Luboše Valeriána se rozhodl nestrácet čas a prostřednictvím médií oslovil veřejnost. Všechny tyto relace byly zaměřené na to, že jsme žádali veřejnost a poprosili veřejnost o spolupráci v tom smyslu, aby nám pomohli zjistit pohyb té zavražděné. Ku podivu, velmi rychle se nám přihlásili dva stěžejní svědci a můžeme říct, že stěžejní, protože tyto dva svědci celkem přinesli to rozuzlení a objasnění cesty zavražděné z Ostravy do Frýdku Místku. Kriminalistům se ozvali nezávisle na sobě dva řidiči. První popisoval mladou stopařku v dobré náladě, kterou odvezl na půl cesty k Frýdku Místku. A druhý řidič potvrzoval, že na tom samém místě stopařku nabíral a odvezl ji až do cíle, do Frýdku Místku. A právě tento řidič označil jedno kulturní zařízení, šlo o kulturní dům, kde probíhala silvestrovská zábava, kde ji skutečně před tou půlnocí měl vysadit. My jsme v podstatě byli za tuto informaci vděční, protože tyto dva řidiči byli svým způsobem podezřelí a mohli mít z pohledu policie cosi se smrtí společného, ale i přes to riziko se nám přihlásili a to svědectví bylo zásadní v tom smyslu objasnění té cesty zavražděné. Potvrdilo se ale, že žena ještě před 23. hodinou skutečně vystoupila u Frýdecko-Místeckého kulturního domu a kriminalisté v zápětí soustředili všechny síly na dohledání svědků z rozjeté silvestrovské zábavy. Situaci komplikoval fakt, že počátkem 90. let neexistovala žádná evidence, která by pomohla určit alespoň hosty s rezervovanými vstupenkami. Početli jsme, že této silvestrovské oslavy se zúčastnilo asi 400 hostů a k jejich ustanovování docházelo postupně. To znamená, při výslechu, já nevím, pracovnice v šatně, jsme se jí doptali, zda tam měla někoho známého, čímž se rozšířil ten okruh těch osob. Těchto osob jsme se doptali, s kterými známými tam byli a ten okruh se dále rozšířil. A takto postupně se nám podařilo ustanovit drtivou většinu těch hostů. Vyšetřovatel s operativci si pro přehlednost vytvořili nákres a ke každému stolu zapisovali, kdo kde seděl. Mezi návštěvníky večera byl téměř jistě i nebezpečný sexuální sadista.
Vyšetřovatel Luboš Valerián ale v té samé době zároveň začíná řešit záhadný nález, který se objevil během pitvy zavražděné ženy. Soudní znalec Igor Dvořáček potvrdil a podrobně popsal všechna bodná a řezná poranění, zlomeniny i hematomy po úderech. Hůře vysvětlitelná, ale byla rozsáhlá vnitřní zranění v oblasti malé pánve. V průběhu té pitvy jsme nenašli žádné změny termické, to znamená, že by tam bylo poškození zvýšenou teplotou nebo něčím podobným. Jediné, co bylo při té pitvě nalezeno, byl takový kruhový předmět velikosti nechtu malíku lidské ruky. Drobné kolečko, podobné těm, jaká se používají jako záslepky k tubám nebo lahvičkám od léků, působilo dojmem, že se na soudní lékařství dostalo při převozu spolu s tělem a s vraždou nebude mít nic společného. Jeho zásadní význam ale měli odhalit teprve budoucí okamžiky. U té pitvy byl přítomen vyšetřovatel Luboš Valerián a musím na to opravdu vzpomenout s určitou takovou pochvalou, satisfakcí, kdy v něm zvítězil profesionál, říkal, ne, to musíme zanalyzovat, co to je. A tak já jsem mu s takovým nějakým výrazem v tváři říkal, tak dobře, pojď, dáme to technikům, uvidíme, co nám k tomu řeknou. Možná tehdy v rámci intuice, nevím, jak to s odstupem let nazvat, jsem se zasadil o to, že se ten kroužek zajistil, a ten jsme později nechali podrobit znaleckému zkoumání našim pyrotechnikům a balistikům. Kriminalistický technik Jan Aufart si na chvíli, kdy jeho oddělení dostalo za úkol prozkoumat a určit miniaturní předmět nalezený v útrobách ženy, vzpomíná velmi přesně dodnes. Podstatou práce té laboratoře je zjistit, co to je, jak se to tam mohlo dostat a jaké to mohlo způsobit následky. Nebylo to poprvé, co jsme se setkali s materiálem, o kterém jsme nevěděli, o co jde. Ale tady jsme neměli vůbec žádné tušení o tom, jako, čeho by se to mohlo týkat, čili všechny odbornosti, kterými ta laboratoř disponovala, si to přišli prohlédnout, až pyrotechnici usoudili, že by to mohla být tedy ucpávka petardy nebo nějaké zábavné pyrotechniky a potom tedy pomocí katalogů a kolegů z různých jiných laboratoří dospěli k závěru, že se jednalo o ucpávku petardy pirát. Teorie se ale musela potvrdit i prakticky. A tak ucpávka v laboratoři prošla zkoumáním takzvané spektrofotometrie. Policejní pyrotechnici si zároveň obstarali originální balení těchto petard, aby nález měli s čím porovnat. Exploze takovéto petardy ve volném prostoru, například na otevřené dlani, by pro lidské tělo neměla tak fatální následky jako v sevřené dlani nebo uvnitř těla. To bylo v uzavřeném prostoru a to je obrovský tlak, který ta samotná výbušnina nenadělá takovou scénu jako ten tlak, který vznikne v tom uzavřeném prostoru. Dedukce a děsivý závěr vyplývající ze zprávy kriminalistické laboratoře se v tu chvíli s obrovským štěstím protnuli s operativci, kteří postupně vyslýchali návštěvníky silvestrovské oslavy v kulturním domě. Jsme zjistili, že v průběhu silvestrovského večera došlo k odpálení třech takových petard přímo na sále. Přes tento fakt jsme se dostali k tomu, že se podařilo ustanovit osobu, která tyto petardy mezi hosty a mezi tančící odhodila, což bylo předmětem zákroku pořadatelské služby a podobně. Takže v podstatě se dostáváme ke konkrétní osobě, která se jevila jako možný případný pachatel. Antonín M. byl ten večer na zábavě s partou kamarádů. Potvrdili také, že ho po 22. hodině zahlédli ve společnosti ženy, která odpovídala popisu kriminalistů. Antonín sice bydlel ve Frýdku Místku, ale když se ho kriminalisté snažili zastihnout, ukázalo se, že pracuje v Mostárně na Jižní Moravě. Ve chvíli, kdy jsme se dotazovali, zda se tam nachází, tak ta jeho přítomnost potvrzena byla. Nicméně ve smyslu dožádání, které nám tedy zpracovávali kolegové místně příslušní, tak se spokojili s jeho tvrzením, že s případem nemá ten dotyčný nic společného.
celkem to alibi ani neprověřovali a s takovýmto výsledkem nám to poslali zpátky. Od toho okamžiku jako by se po Antonínovi slehla zem. Pro Luboše Valeriána to bylo definitivní potvrzení, že za vraždou ženy stojí právě on. Navíc se ukázalo, že je diagnostikovaný jako sexuální sadista, který byl v roce 1987 odsouzen za 4 útoky na ženy nožem, přičemž jedna z nich byla 9letá dívka. A nedávno byl propuštěn v rámci plošné prezidentské amnestie. Jeho nebezpečnost byla evidentní, takže Luboš Valerián nechal vyhlásit celostátní pátrání. Prověřovala se veškerá místa i osoby, kde se mohl ukrývat, a také se kontrolovala ubytovací zařízení. Fakt, že pod Svícnem bývá nejvíc tma, se potvrdil, když se jméno Antonína M. objevilo na seznamu hostů jednoho z hotelů přímo ve Frýdku Místku. Ostravský kriminalistický výjezd už nic neponechal náhodě a pro Antonína M., podezřelého z bestiální sadistické vraždy, se okamžitě vypravil. Na klepání nereagoval, přes dveře bylo slyšet tekoucí sprchu, takže to všechno byly takové aspekty, které svědčily o tom, že ten dotyčný určitě v tom pokoji je. Takže došlo ke vstupu do hotelového pokoje. Tam jsme zjistili, že ve sprchovacím koutu prostě je ten dotyčný podezřelý a má podříznuté žíly. Antonín M. v lehkém bezvědomí se ocitl v péči záchranářů a kriminalisté zatím zajistili 3 dopisy, které zanechal na stole. V prvním se omlouval hotelu za znečištění a komplikace, které způsobil. Ve druhém se rodičům svěřoval, že je nejspíš podezřelý z vraždy, se kterou nemá nic společného. A třetí dopis na rozloučenou adresoval policii. Je prý nevinen a kriminalistům přeje hodně štěstí při dopadení pachatele. Ta poranění, která si způsobil, nebyla závažná, to znamená, on po ošetření zdravotníky byl velmi brzy schopen jednání a schopen procesních úkonů, což nakonec vedlo k jeho obvinění z trestného činu vraždy a k jeho výslechu. Během několika desítek minut se Antonín M. se sadistickou kriminální minulostí smířil s faktem, že policie má proti němu tolik důkazů, že nemá smysl zapírat. Přiznal se k napadení, k vraždě ženy a vypověděl, že kriminalisty dokonce sledoval při práci na místě činu jako anonymní přihlížející. Součástí jeho přiznání byl i souhlas s provedením rekonstrukce silvestrovských událostí na místě útoku. Bylo sice jakési doznání toho pachatele ve smyslu útoku pěstí, kopanců, úderu lahví, řezání střepem až po zastrčení petardy do genitálu, ale ten samotný fakt, že tou hnací silou byl ten jeho sexuální put, který byl rozvolněn použitím alkoholu, což bylo špatně a on o tom věděl, tak to byl ten zásadní moment, kterému on se trošku jakoby vyhýbal. Mladá žena ho prý po příchodu do kulturního domu okolo 10:30 večer okamžitě zaujala a začal se jí věnovat. Tvrdil, že ho sama požádala, ať ji doprovodí domů. Do půlnoci chybělo jen několik desítek minut. Řekla mi, ať jde hru koupit víno, jestli bych nemohl potom doprovodit domů. Pak došlo k žádosti poškozené, okoupila vína, načež tuto obviněný realizoval s tím, že poté, co mu dala peněženku, ze které vybral 100 korun, šel koupit lahve vína, již si nespomíná, do které části či do kterého bufetu. Z uvedeného lahvy se vrací na místo seznámení. A co se stalo? Vino jsem tady do tašky a ty peněz, jako to jsem to takže znázorníme. Po nějaké době tedy obviněný svojil k tomu, že poškozeno doprovodí do místa, které měla označit poškozená. V polovině cesty ke školnímu dvorku Antonín M. poprvé zaútočí. Mladou ženu začne osahávat, povalí ji na zem a otřesenou začne svlékat. Má ale strach, že je kdokoliv může přistihnout a rozhodne se přesunout na příhodnější místo, kde uvolní své vzrušení a sadistické představy. Tady jsem zase jako být. Takže položte nebo ukážte znázorně, jak tady k tomu došlo. Odhazuje tašku a naznačuje, no,
naznačit jenom, jo? Už to bylo i pěstmi? Ne, maso jo, možná jo. Takže ještě vydržte, ještě jednou ukažte. No, co dál? To obnažuje prsa. Tak nějak? Ten svetr myslím byl vidět. Takže ukažte, on je pružný, on je pružný. Ukažte, to je vše. Byla, v té, byla po těch ranách tedy předchozích nějak znečištěna, zakrvácena? Co nasledovalo dál? No, jak jsem tu tašku zavadil, nebo co, no, přišel jsem prostě na tu flašku. Ne? Ano, při manipulaci v tašce nahmatal láhev vína, která tam byla. Jedná se o vínovou láhev s plnou, neotevřenou. No, a co se dělo? Šel jsem nějak blíž, nebo... Potom, počku, nevím, jak jsem přesně stál u toho. Ne? Zkuste, no, tak. Zkuste vzpomenout. Znázorňuje, drží pod hmatem, úder lahví na obličej poškozené. Ta lahev co potom uderil, co se stalo? Nevím, jestli to byl první nebo druhý, rozbila se. Ano, neví, zda po prvém či po druhém úderu došlo k rozbití láhve. Na této ploše došlo k té konečné fázi toho fyzického útoku. Došlo tady k pokračování útoku pěstmi na obličej, k útoku plnou lahvy vína na hlavu oběti, poté, co se lahev rozbila, k použití střepu, k proříznutí průdušnice, štítné chrupavky, poranění krku, až po následnou sexuální manipulaci spočívající ve vyslečení spodní části těla oběti a v zastrčení petardy do genitálií zemřela. V tomto okamžiku znázorňuje, jak tu petardou škrtl. Kolik byl čas? Kolik myslíte, že bylo hodin? A vy jste říkal, že se tady něco kolem bylo po půlnoci. Co to zapálil jako ne? Zapálil a petardu zasunul do přirozené poškozené. Když už byla mrtvá, tak do té prohlubně, on je tam hodil, potom až. Ano, poté, co vlastně to své jednání dokonal, tak s tělem manipuloval v tom směru, že tělo přetáhnul tady těch několik metrů a zhodili přes to zábradlí do té snížené úrovně. Když tak jdem z toho místa činu, ona bydlela tamhle tím směrem, to je v podstatě pár metrů, pár desítek metrů. Řekl bych, že to je v řádech stovky metrů. Hmm. Takže ona vlastně zemřela kousek od domova. Zemřela kousek od domova. Vzhledem k charakteru poranění, která utrpěla, jediné, co jsme byli schopni říci, že to vzniklo zaživa. V jakém stupni vědomí té oběti to poranění vzniklo, to už nejsme schopni zpětně doložit. Na kompletním spisu s usvědčujícími důkazy se tentokrát stejnou měrou podílely všechny kriminalistické odbornosti. Antonína M. prokazatelně usvědčili stopy krve oběti na oblečení, znalecký posudek z oboru spektrofotometrie zase potvrdil nález těch samých chemických sloučenin v těle ženy i ve složení petardy. A jak dodává soudní lékař Igor Dvořáček, bez závěru kriminalistických techniků by vrah ani jeho finální bezcitný akt s petardou nejspíš nikdy nebyl odhalen. Bez toho, že nám zidentifikovali předmět, který byl při tomto útoku použit, my jako soudaři bychom na to nepřišli. Vždycky bychom říkali, že to může být nějaká láhev, že to mohlo být způsobeno extrémně hrubou manipulací rukou. Podle psychiatrického a sexologického znaleckého posudku byl Antonín M. sexuálním sadistou s komplikovaným vztahem k ženám. Jeho deviaci umocňoval alkohol, pod jehož vlivem se nedokázal ovládat. Ačkoliv o tom dobře věděl, byl často a hodně. Znalci ho proto označili za nebezpečného a nezdrženlivého s malou nadějí na resocializaci. Před soudem stanul Antonín M. s obviněním z trestného činu vraždy, spáchané zvlášť surovým způsobem. Soud přihlédl i k jeho předchozím sexuálně motivovaným napadením čtyř žen i k tomu, že po propuštění na amnestii nedodržel nařízenou ambulantní léčbu. Tentokrát tedy zněl rozsudek 15 let za mřížemi, nařízená ústavní sexuologická léčba a doporučená kastrace.
Detenční ústavy, ve kterých nebezpeční devianti mohou skončit i doživotně, vznikly až po roce 2009. A ostravský případ Luboše Valeriána byl jedním z těch, které k jejich vzniku přispěly. Bohužel, rodině rozvedené nezadané mámy, která měla výjimečně volný večer a docela obyčejně se chtěla jen trochu pobavit, to útěchu přinést nemohlo. Byla tam i vysoká hladina alkoholu. To je bez pochyby říct, alkohol má analgetický účinek, ale pokud se potom v celkovém kontextu podíváte na charakter poranění, kontinuitu, gradaci toho útoku, dneska s odstupem času i s přihlednutím k určitým zkušenostem, které jsem za pár let praxe získal, vám řeknu, že bych se k tomu vyjádřil asi tak, že to bylo zvěrstvo. Mechanismus usmrcení a práce kriminalistického týmu je i pro vyšetřovatele Luboše Valeriána důvod, proč si případ z přelomu let 1990 a 91 často připomíná. A i když věří, že každý pachatel má po vykonání trestu dostat šanci začít s čistým štítem, z některých okolností zločinu ho mrazí dodnes. A samozřejmě, v neposlední řadě ten vzkaz toho pachatele, a já to musím nazvat jako drzostí, on si dovolí nám popřát hodně úspěchů a ví, že brutálně zprovodil ze světa matku dvou dětí. A úplně nakonec, a k tomu se vracím hodně často ve svých vystoupeních, prostě ta nesmyslná amnestie. Nesmyslná amnestie. Nám trvalo do poloviny 90. let, než celé to množství, a řekl bych, že v drtivé většině to množství těch propuštěných se dostalo zpátky. Tehdy to bylo tak rozsáhlé, že i vrazi, sexuální devianti, společnosti nebezpeční se dostávali ven a nikoho to nezajímalo.